To je Hlaváčová, první jízda. Tak začínáme. Drž to, drž to. Nevadí, start z vody, start z vody. A drž to, drž to. Víš, jak to vypadalo? Jako když hodíš šutr takovou tu žabku, aby to udělalo. Ty vole, já jsem se tam nalopila za 3 litrů vody, ty vole. Protože to bylo fakt. No protože to není konstantní rychlost, mě přišlo. Či jakoby jednou spadeš na prdel a ono ti to zase znova roztočí. No. Kurva, ty vole, tak jako nevím, jestli na tohle to já přijdu jako. Tohle to je strana pod Ralskem, vodní vlak. To je dominanta místního kraje. A tady se chystá ke svému dalšímu pokusu Jana Hlaváčová. Otažený ruce, teoreticky to má zmáknutý a uvidíme. Pokrčený nohy, natažený ruce. Dávej, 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 dávej. Dávej, pojď, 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 pojď. Ty vole, hustě. Dobře ty. Musíš to zkusit opět. Já to zkusím, jo? Jo? Hele, ale musíš až na poslední chvíli, jako aby si získal odstředivou rychlost. Jako vybočit ze směru. To je Hlaváčová. Akční hrdinka v pozadí ještě. Dobře ty, dobře ty. Na vodních lyžích. Se nám nějak potopil. Hezky. Mu to dá líp. Hustý, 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 hustý.